Myslím si, že vás nebudu tady žádným dlouhým projevem zdržovat, že dokud je takhle, takže prostě vyrazíme, než to sluníčko do nás začne prát. Půjdeme podle lesa a pak převážně lesem. Příjemnou lesní cestou jsme došli ke křížové cestě 21. století. Prohlédli jsme si 15 plastik z tradičního hořického pískovce, které vytvořili významní čeští sochaři tří generací v čele s Vladimírem Preclíkem. Po prohlídce jsme pokračovali do Špurkova mlýna na oběd, kde jsme náš výlet úspěšně zakončili. Tak povídej, jaký byl výlet dneska. Krásný.